Tak tohle je Nocto. Tvůj novej kámoš netopír, co zaznamená každý pohyb. Tomu snad ani neuvěříš, co všechno umí. Třeba skvěle tančit. Může si s tebou zahrát 4 cool hry. Jak on miluje létání. Zkus to, je prostě nejlepší. Dokonce spí hlavou dolů. Nocto, ten tě dostane. Netopíra Nocto přináší Sparkis.